Nazdar, rozpětkáři, týden utek pěkně, docela rychle, takže vítám vás u dalšího videíčka, který jste vlastně si lehce odhlasovali, protože jsem se vás ptal, co vás bude zajímat víc, jestli studený start, nebo jestli vás bude zajímat ruční brzda. Takže ve finále vyhrál studený start, takže já si dám dneska takový malý svůj reparátek, na to se podíváme. Ale ještě se podíváme, co přines ten týden a je na co se koukat, co se dělalo. První, co bych ukázal, tak pan malíř už pracuje a mám tady první místo namalovaný, co namaloval. Takže tady mám sice jen vytisklou, ale mám tady kresbu, první, co namaloval pan Bureš. Je to první místo, je hotová, takhle bude v omalovánkách, je to nádhera. A panu majiteli jsem dokonce poslal originál, protože si ho zaplatil, obrázek, tak moc se mu líbil. Já mám jenom vytisklý obrázek a sken, který půjde do omalovánek. To je jedna věc, to je paráda. A pak ještě už pan malíř rozdělil i druhý místo, nebo první místo taky, ale jako druhý obrázek teda, a to je tadyto, to je Honzova S5-ka a vždycky mě nejdřív ji jako namaluje takhle na hrubo a potom ji teprve dává do barev, takže takhle se dařili obrázkům, takže omalovánky jsou pořád na dobré cestě, to je jedna věc. A potom, co si ukážeme dál, bylo 14.2., to je Valentín, klasika, a manželka mě zase něčím překvapila, dostal jsem dárek Valentínu, takže mě nechala udělat mých oblíbených obrázků takhle, že to mám ještě blíž klidně, jak to je vidět, no, takhle výborný, on se to leskne, tak se to neleskne, no, takže mých oblíbených obrázků, co maloval pan malíř, takhle od značky, jsou to teda chlapský odznaky, už mají totiž tady skobičku, nejsou to dětský odznaky jako ty první, ale to se nic neděje, to nemám jich tolik, jich prostě jenom pár, takže jenom pro malý množství líček budu mít, když mě to bude chtět. Takže to mám od značky, to byla taková skvělá radost a my se jdeme podívat na ten start. Co ohledně startu, cíl startu s taťkou, takže dneska vám představím mýho taťku a pojďme ten start. No, jestli máš... No, do dnešního videíčka vám představím mýho taťku, jmenuje se úplně stejně jako já, už jste ho znáte z jednoho videíčka, kdy jsme dělali start sprayem a teď si dáme reparátek a dáme si start horkovzdušnou pistolí, jak to má být. Jediný, co bych řekl, tak mnoho let pracoval v ČSA Moravany, dělal generálky přímo těhle aut, specializoval se na motory, takže mám takový poradce. To je asi tak všechno, co vám řeknu, jdeme na ten start. Samozřejmě naftu jsem si napumpoval, ale nemusel bych, pumpička drží dobře. Oddělám si vzduchový filtr, klidně nejlepší záběr, je tady ten cykloňáček, aby ten nestratil tu teplotu vzduchu v tomhletom, takže odděláme filtříček, US5-ky to mají vymyšlený, je to otázka, klidně mi to stopněte, povoluju křídlovou matku, oddělávám sponku a sundávám filtr, takže otázka půl minutky, dáme ho někam ven. To jsme si sundali, to je další podmínka startu, no a pak už začínám zapnout baterky. Tak, já ti podám pistoli, no akorát, no hele, až chytnu, tak ještě mě chvilku podržíš, ona by hasnula. Taky, když nastartujete S5-ku, máme dneska teda jeden stupeň na dnu, jo, ale i tak je dobrá zima, no zbytečně bych ji trápil v mraze. Tak je dobrý po nastartování ještě na tu pistoli chvilku přidržet, jinak cípne. No, máš to? Zapnutý pojistky. A jo, pojistky. Pojistky ještě. No, teď. Na dvojku. No. Tak. Teď pojď spíš udat záběr na mě. A chtěl bych cílovat v kabině. Nemám stupačku pořád. Tak. Musím zapnout baterky, to je tady na zemi. Mám zapnout. Musím dát
plný předsuvník střiku, to je tady. Musím přidat plyn, to je tady. Dát bošáček, to je tady. Protože se mě kontrolka, voltmetr. Udělám vám záběr na voltmetr. Dám plný plyn ještě, jo. Se to leskne. Takže já jdu. Jsem druhoručák. Počkat, ještě dám roční brzdu. Aby jsme neujeli. A jdeme na to. Takže...
to je tak všechno, co vám tomu povím dneska. Doufám, že se videíčko líbilo, že jsem si u vás napravil reputaci, že ji trávím sprejem, takže doufám, že bude víc palců nahoru jak tam. No a mějte se superkově, otroubím vám pěkný weekend. Čau.